Betlehemské divadlo. Nacvičili si to děti z náboženství, strmic, Předlic, strmice a Předlice. A dále to si mám Maruška tady, která je učí vlastně náboženství, takže si to připravil. A já, jak se vrátil z té Indie, tak jsem dostal taky roli. Jo, takže jsem se ostatně naučil. Takže když to budu malinko kazit, tak se nějak nezlobte. A dva králové nám nějak vybuchli, takže jenom jeden král, aby se nedivili, že ze 3 králů je jeden jediný. Jo, takže dva jsme prostě nesehnali. Ačkoliv teda byli na první zkoušce. Dobře. Takže že bychom to vůbec předložili, bychom zaspívali něco ať se trošinku. Víte co, tak zaspíváme si, nesem vám noviny a potom začneme hrát, abychom to tak jako trošku uvedli. Děcka, znáte to spolu? Jo. Hledejte místo na přespání. Tuhle dobu se jim těžko schrání.
Venku už je tma, za skoro noc, musím spíchat na pomoc. Teď jsem přece dobře viděla, hoto u dobrého anděla. Tam nám jistě někdo otevře, zaklepatím zkusím na dveře. Kdo je? Žádné místo nemáme. My jen malý kotek hledáme. Ani my už nemáme kde spát. Jděte pryč, tady nemůžete spát. Je to ještě jiná hospoda? No, tam naproti. Nocleh však těžko dá. V Betlémě je dneska všechno přeplněno. Půjde, Bůh se postará. Rychle, pojď mi něco udělat, jestli ty dva mají také hlad. Otevřete, jsme policie z nebe. Mě už z toho otvírání zebe. Nachladím se a půjdu na léčení. Pro pána, jak vy jste oblečení. Je to speciální uniforma, přesně tak, jak udává nebes norma. Potřebujeme pokoj. A to hned. Pro pána, viděl kdy tenhle svět? Nemáme už ani kousek místa. Opravdu si tím paní jistá. Tady dům je plný po okraj. Leda, že by vám stačila stáj. Tam za domem kus od lidí. Na jednu noc pak se uvidí. Můžete nám klíč od stáje dát? Tady máte. A už jděte spát. Hola, vy dva, vše se vyřeší. Máme pro vás nestající střechy. Děkujeme vás za to poslalo. Díky za námazu. Za málo. My vám platíme ale náš dní. Alespoň máme střechu nad hlavou. Jistě umírá tou nohou, zde jsou klíče. Uvnitř bude teplo, ještě přijdem, dole se nesvětlo. My vám platíme ale náš dní. Děláme jen to, co žádá Bůh. Pospěšte si, já to dobře vím, že dnes rodí Boží syn. Nebojte se, to jsme zase my. Už zas? Potřebujeme světlo do té tmy. Samozřejmě, to jsme zapomněli. Tady máte, vosk je ještě celý. Také něco k jídlu vám tu dám. Bude se to hodit, díky vám. Co pak je to? Kdo se tu zas rojí? Nechte nás už jednou na pokoji. Ani oka jsme dnes nezavřeli. Rušinky a vodu byste měli. Prosím, přineste to všechno v bytě. Vystáje se rodí Boží dítě. Kličte, hvězda nad stájí dnes svítí. Spěchá lidem zázrak oznámit.
Jen jsme usnuli, už jste zase tady. A ještě k tomu s těmi pečícími stády. Proč naše hosty v noci budíte? Vyhnátko, Malenku, vidíte. Já na ten spánek plný mléka, ještě má něj matka sešla. Ovčí sír skrýváme, je čerstvý a moc dobře. Já nesu krásný teplý šát, což by se chlapec vybal. Nespletli jste si, chlapci, obydlí. Tady v domě žádné dítě nebydlí. Možná jděte už pryč, my chceme mít klid. Musel se tu narodit. Naši hoši večer pásli blízko Betléma. Tam vzadu za domem, jak je ta zahrada, tam se snad v noci narodilo dítě. Běžte tam, snad jej uvidíte. Děťáci stáli, lidé byli i andělé to známěli. Tam vzadu, přímo za domem. Jen jděte pěkně do tmy ven. Nejdříve doprava, pak vlevo, tam, jak máme poskládané dřevo. Jak si krásné neviděl, uprostřed líby nemožáno. Považáme, tady se skládáme. Já ti nesu Jsem z toho všeho asi blázen, což pak dnes snad Bůh se zrodil na zem. O muži, nebuď natvrdlý, nemysli na své pohodlí. Dveře teď na Petrici zastrč, půjdu jim ukázat tu chatrč. Přivezla nás sem jasná hvězda, opět zdám, co se nezdá. Pojďme, tam je ten nový král, kterého Bůh všem lidem dal. Přes čas nás země město je, kde Bůh chtěl svůj slib naplnit. Yeah.
kéž by mi někdo odpustil. Odmítl jsem těm 2 dát klíč. Poslal jsem je do tmy pryč. Buď klidný, dítě Boží syn, může tě zbavit všech tvých vin. No právě. Teď bych chtěl spolu se ženou zpívat mu chválu na kolenou. Ať všechno tvorstvo velebí věčného Boha na nebi. Tak vám přejeme ještě požehnaný svátky a šťastný nový rok. Tak děkujeme dětem, že se hezky nacvičili, Marce taky, že to si má dala dohromady. A můžeme si ještě zaspívat nějakou polenu. Co si chcete zaspívat, kterou máte nejraději? Kterou umíme? Pásvy otce Valaši? Co ne? Tak zkusíme Pásvy otce Valaši, aspoň jednu písmu. Tichou noc, to je taková hezká, ne? Zkusíme ještě tichou. Thank you.
úterý, že úterý večer, tady v Domově. Tak jo. Dobrý den.